Přeji všem pěkný den. Dovolte mi, abych vám představil velmi zajímavý projekt Gatwin. Já jsem se do tohoto projektu zaregistroval teprve nedávno, přesně řečeno 18.2.2014, kdy byl tento projekt na ostro odstartován. Byly možné tady předregistrace, chodily mě nabídky na tento projekt, ale já, jak jistě víte, si vždy vše ověřuji a jdu raději již do hotového projektu. A tento projekt již hotový je, protože od 18.2. přesně v den, kdy oni slíbili, tak se projekt spustil a již od té doby vydělává. V současné době, pokud se přihlásíte na stránky, tak zde vidíte počet přihlášených lidí. Zde, když si to rozkliknete, tak vidíte dokonce i z kterých zemí jsou lidi přihlášení a v jakém počtu. Čili pokud se podíváme na Českou republiku, vidíme, že v České republice v současné době přihlášeno do projektu 1093 lidí. Pokud se podíváme na Slovensko, tak na Slovensku máme 739 lidí, takže vidíte, že je to opravdu v počátku. A já vám teďka nyní řeknu, co teda všechno v tom Gatwinu je možné dělat, jak lze zde vydělávat peníze a hlavně teda ten projekt celý je zdarma, čili zde opravdu nic nemusíte platit, naopak se zde budete pouze bavit a z toho budete mít penízky. Takže jak se budete bavit? Jednoduše, máte tady hry, čili můžete si hrát hry. Tady třeba si pokusíme zahrát jednu z nich. Už se nám pěkně stahuje. Tady těch her bude stále a stále přibývat, takže můžete si zde hrát hry a za to vám poběží pak tam penízky. Tak zkusíme funkčnost hry. Tak máme tu první level a vidíme, že hra funguje. Tak, tadá. Tak já si teďka tady hrát ale nebudu, protože vám to musím dále vysvětlit. Takže jak vidíte, hry tu jsou, budou přibývat a to i přímo od společnosti Gatwin. Další věc, co tu je, tak máte tady vyhledávač, do kterého si klasicky můžete napsat to, co chcete vyhledat. Vidíte, to funguje bez problému, čili teďka třeba jsem si tady vyhledal televizní seznam. Dále zde máte možnost si vyhledat třeba i nějaké obrázky, takže já třeba zkusím najít tapety a na plochu. Tak, vidíte opět tady spousta možností, čili klasický vyhledávač. Pak tady máte videa, takže úplně klasicky, jak na YouTube, zadáte si, koho chcete vyhledat, pustíte si videjko, všechno vám bez problému poté běží a funguje. Takže pokud tohle všechno budete používat, tak jak jsem říkal, za to budete placeni. Proč, z jakého důvodu? Protože jak zde vidíte, tak zde běží banery různých společností, třeba tady běží Samsung Galaxy, Vodafone a jiné tady tyhle společnosti samozřejmě za to, že se na těchto stránkách zobrazují, platí a nemálo. A společnost Gatwin 95% těchto výdělků rozděluje právě mezi členy, čili mezi nás, kteří tuto síť používáme, Gatwin. Takže něco famózního a hlavně funkčního. Pokud se po registraci podíváte na své stránky a tady si rozkliknete u svého jména tu tabulku, tak tady máte simulátor, ve kterém je jasně znázorněno, že opravdu ta společnost bude rozdělovat 95%, nebo ona už ty procenta rozděluje. Dneska je 19.2., takže teprve to běží den a jsou zde první výdělky. Jaké ty výdělky jsou? Čili můžete buď vy nemusíte mít pod sebou někoho zaregistrovaného a vy sami můžete vydělávat 10% obratu a tady to si pak vysvětlíme později. Pokud budete registrovat lidi, tak je zde možnost registrovat lidi až do 12. linie, čili tady máte pak procenta z těch lidí, kteří jsou pod váma, z těch výdělků až do 95%. Tak, další věc, komerce. Čili tady je další výdělek dobru, opět do výše 95% a týká se to nákupu. Čili zde jsou i obchody, v kterých můžete nakupovat. Pokud nakupujete vy sami, dostáváte 30% zpět z ceny. Čili pokud něco zakoupíte za 1000 korun, 300 korun je vám vráceno. Pokud někdo zakupuje pod váma jakékoliv zboží, dostáváte z první linie 10%, z druhé 5% až do
12. linie a celkově opět dostáváte 95%. Takže je to velmi zajímavé. Pojďme se podívat na ty obchody, protože to opravdu stojí za to. Máme tam již obchody z České i Slovenské republiky. Zatím je tam největší míře evropské obchody, které se dá nakupovat a my si nyní ukážeme. Tak stačí, když tady přeskočíme na obchody. Pro ty, co neumí anglicky, tak opět si to můžete dát do Google překládače. Tady mám pro příklad, jo, a máte to v češtině, ale já to doporučuji vše dělat v té angličtině, jo, či tady máte ty obchody. Tak, ale já to dám do té původní verze. Tak a vidíte, že zde opravdu jsou již i české obchody. Třeba tady máme super sklep, kde můžete již bez problému nakupovat. Nebo tady máme Zohit, nákup pro zvířátka. Tady třeba známý Kaspersky, čili antiviry. Bez problému se zde zapojují už i cestovky, třeba tady pokud klikneme na hotel.com, tak si zde můžete už kdekoliv ve světě třeba objednat i dopředu hotel. Pak tu třeba máme Halens, kde můžete nakupovat do módu jak pro dámy, pro pány, tak i pro děti, samozřejmě i značkové. A tady třeba je Celebs. Je tady toho opravdu spoustu, takže je potřeba si to projít. Věřím tomu, že časem si zde určitě to svoje najdete, protože budou ty obchody tady přibývat a nebude to jenom móda, cestování, bude to samozřejmě elektronika, vše, co vás zajímá. Takový ten seznam, co tu vše bude, anebo co už tu je, tak máte zde, čili vidíte, že opravdu Wi-Fi TV, obuv, volání, kamery, hudba, knihy, filmy, školní potřeby. Opravdu je tady toho spousta. Tady taky je ještě dobré, že si zde můžete vlastně ten svůj obchod vybrat. Jestli je zde v nabídce, taky zde vidíte, jestli ten obchod je třeba český, je v České republice, čili tady jsem třeba na jeden z nich narazil. Pokud si ho rozkliknu, opět vidíte, že něco prodámí. Takže pánové, pokud chcete udělat své drahé polovice radost, tak můžete si zde také něco pěkného pro ní vybrat. A tak dále, a tak dále. Jak vidíte, tak se přidávají samozřejmě obchodní řetězce, takže opravdu to má budoucnost. Bude se zde vydělávat velmi zajímavé penízky a 95% zisku se bude dělit mezi nás, členy, kteří vlastně budeme Gatwin používat. Já vám nyní ukážu, jak je jednoduché se zde zaregistrovat, čili vy kliknete na registrační link, který vám zašle váš sponzor, čili ten link najdete, když se klikne zde na Invite Friends. Pokud jste se zaregistrovali, tak vám tento link přijde i na váš e-mail. Tento link poté zasíláte, pokud chcete registrovat dalším zájemcům. Z nich máte poté vlastně i ty další procenta a další výdělek, který je velmi zajímavý. Záleží to jenom na vás, budete, nebudete registrovat. Podle toho budete mít také výdělek. Pokud se chcete zaregistrovat, tak odkaz na registraci, tady ten registrační link máte pod tímhle videem, takže na něho stačí pouze kliknout a já vás teďka provedu, jak ta registrace vypadá. Tak já bych si ten link nemusel pracně kopírovat, tak si ho pošlu k sobě na Facebook, čili jenom na to kliknu, dám sdílet odkaz a ten můj odkaz se mi přesune na Facebook, vidíte, že ho tu mám, čili když se na něho kliknu, tak se mi tady nahoře ten odkaz ukáže. Takže ten si skopírujete, poté, když budete registrovat, můžete ho teda poslat zájemcům. Tak, jak vidíte, pokud jste již na ten odkaz klikli, tak vám najede tady registrační tabulka. Velmi jednoduché, vypíšete jméno, e-mail, znovu váš e-mail a vyberete krajinu, odkud se registrujete. Takže já to znovu vyberu Českou republiku a tady vypíšu Veroniku, protože já jsem zaregistrovaný. Jinak registrace, můžete provádět několik registrací z jedné adresy, není v tom žádný problém. Takže zde se vypíše jméno, e-mail, znovu váš e-mail,
potvrdíte, že souhlasíte s podmínkama, kliknete na registrovat. Tak v tento moment vlastně jste zaregistrováni a na váš e-mail byla zaslány přihlašovací údaje, včetně hesla a samozřejmě toho vašeho linku. Tak zkontrolujeme, e-mail by měl přijít hned, jak vidíte, ji zde je, čili jednoduše se podíváte do e-mailu, zde máte ten svůj registrační link, který zasíláte zájemců, zde máte to heslo, které si posléze můžete v tom svém profilu změnit, což doporučuji, protože tady tohle si těžko zapamatujete, takže je lepší si tam dát své vlastní heslo. Tak, jak vypadá samotné přihlášení, opět si kliknete na ten link, poté kliknete na login, zadáte své údaje, čili svůj e-mail, své heslo, poté kliknete pouze na Enter a jste vlastně na těch svých stránkách, můžete používat a začít vydělávat. Čili vidíte, velmi jednoduché, tady ještě přibude chat, takže bude možnost si mezi členy i chatovat, čili si můžete dopisovat bez problému, můžete se zde přihlásit na Facebook, čili můžete bez problému i navštívit přímo skupinu Gatwin na Facebooku, tu originální. Máme zde samozřejmě i skupinu vytvořenou na Facebooku československou, čili velmi jednoduše najdete Gatwin.cz.sk. Vidíte, že je nás již 633 členů ve skupině, takže není problém se tam přihlásit. Odkaz na tuto skupinu máte opět pod tímhletím videem v textové části na YouTube a zde vidíte vlastně, že se opravdu vzorově sponzoři starají. Své členy máte zde aktuální informace, takže veškeré info máte opravdu ve skupině k dispozici. Osobně si myslím, že Gatwin bude mít velkou budoucnost, když jsem tomu ze začátku moc nevěřil, ale chystají se už i další jazykové mutace, zatím je to ve španělštině, v angličtině, takže podle počtu členů se určitě dočkáme i češtiny. Dále taky ještě zde zajímavost, máte zde dokonce i Gatwin TV, čili už tady přibyly první dva televizní spoty, takže se na to můžete bez problému podívat. Máte zde jednoduše vysvětlené vlastně o co kráčí, takže určitě se na to koukněte. Zaregistrujte se, je to zdarma, takže nemáte co ztratit, naopak zde můžete opravdu jenom získat. A jak vidíte, obchodů přibývá samozřejmě i registrovaných lidí. Je to jen na vás, jestli budete Gatwin šířit dále, anebo jestli si ho budete tutlat pro sebe. Tak, přátelé, já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nashledanou.